Jo, čau. Jo, Martin Šedina už to točí, tak ti to pošlem. Měj se, čau. Dáme veničku. Dělej! Přijede. Potkali jsme se, Kejňo! Proč jsou jako všichni někde jinde? Tohle musím vidět, Kam to je stovka, říkal to? Ne. On to odkrákoval až někam tam, ty vole. To vidět, čo? Ale jako... My se rozebijeme. Jo? Neubliž si, ty vole. To nezakopil. Tam je start, jo? Jo, jako on tam chce pocit, že má gorky. Je no. Kolik má 100 metrů? Ono se nezdá, 100 metrů je fakt hodně, ty vole. Já nevím. No, že by také bylo dlouhý atleťák, tyjo, co? Že jedna lajna atleťák má, no, se zatáčkou. Ne, více jak 100 metrů. Hele, tak kolik se to je rekord? 2 vteřiny, ne? Dávej! Dávej! Ty vole. Ty vole! Ty vole! Ty vole. Budu Vánoce, ty vole, hele. Ale úplně, jak vykousal, fakt hodně. Jardo, ty vole, příští rok, vole, natrénujem.